Dobra, teoretycznie jestem zalana. Skoro się na praktyce, jo? No jak si, a zamieszczam na tamten placek. Zamieszczam hůlkou. Tak. Zvykneš zaklínadlo a pomaličku budeš na něho pořád mířit a budeš pomalu zvedat hůlku nahoru, jo? Zkus to. A nahlas to řekni. Wingardium Leviosa. A pomalu zvedej nahoru, pomalu. A dolů, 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 nesmí ti spadnout. Pomalu a trošku nahoru. No pojď, trošku nahoru, pojď. A dolů, a teď ho polož. Tak, a nesmí ti spadnout, pomaličku polož ho. Super, ještě kousek. No pojď, už to bude. Ještě kousek. Super, gratuluj. Zkoušku s kouzením máš úspěšně za sebou. A za jedna. Můžeš mi dát tu uličku, kterou jsi přišla, jo? A utíkej. Čekám na dalšího. Už tady měl dávno být.